se nám na Tinder. Ty jsi láska. Ty jsi láska. Že jo, ty jsi láska. Začne nám ty zástěry. Že nám došly jenom 3. To by byl průser. No, to je co? Tak, takhle. A asi takhle. To nevím. Ne? Dobře. Jo, takhle. Co tak čumíš? A jsou docela dlouhý, no. Jsou docela dlouhý, ale... Takhle. Co tomu říkáte, mladá paní? Ne? Ne, neskač. Nech toho! To se bylo dělat řízečky. To je zase hektický. Včera jsem jenom ležela a nic jsem nedělala a díky bohu za to. Ale dneska zase od rána potřebovala jsem vyzvednout, ještě jsem si objednávala světlo na Alze, takže dneska je poslední den, co jsem to mohla vyzvednout. Potom mě mamka poslala pro chlebíčky, protože přijede Luca a Luca miluje chlebíčky, takže mamka, musíš dovízt aspoň 15 chlebíčků. Takže jsem byla pro chlebíčky a teď jsem byla pro maso, pro prostě 10 kg masa na řízkobraní. V sobotu, zítra budeme soutěžit s mojí mamkou, s mojí kámoškou a s mojí tetou na řízkobraní, což jako je to taková akce u nás na vesnici a pořádá to moje mamča. A mamka teda, já nevím, proč se vlastně nakonec rozhodla soutěžit taky, asi aby bylo víc týmů. Ale myslím si, že bude 6 týmů a každý bude mít 10 kg masa minimálně. No každopádně my budeme dělat 200 řízků každý tým. 1800 řízků. To je brutál. My budeme teda dělat holandský řízek. Já jsem měla holandský řízek asi tak jednou, možná 2, já myslím, že jednou v životě. To vymyslela moje mamka protože oni podle mě chtěli, aby tam bylo víc druhů, tak se rozhodli, že udělají holandský řízek. Nemáme k tomu žádný citový vztah. Moje mamka moc jako holandský řízky doma nedělá, takže who knows, ale strašně se na to těším, podle mě to bude strašná sranda, no a to vás jako všechno vezmu zítra, ale dneska jsem právě byla v Brně v kampusu a šla jsem si tam i na hoďku zacvičit, protože, jak jsem říkala, tak jsem byla nemocná, že jo, a jsem celá taková jako prostě pro své psychické zdraví z toho všeho tady přesocializování a vlastně jak jsem jenom ležela, tak jsem se potřeba protáhnout a tak jsem si zaspírala trošku. Jsem ve Form Factory Brně v kampusu a bylo tam úplně super. Já jsem tam nikdy nebyla, je tam novější, je tam od února, mi říkal ten kluk na recepci. I ten recepční byl hrozně zlatý, dal mi dokonce, vlastně tam je první vstup zdarma úplně, takže to jsem měla vstup zdarma, tak jsem aspoň si koupila potom protein a tím udělám nějakou tržbu, ať tam jenom jako nejdu sosat. A tak jsem se tam zaspírala, snatche cleany a hlavně jsem se protáhla, protože mě fakt mega bolí ty kyčle, když se je neprotahuju. Vlastně hodina i se sprchou a ze vším byla dost rychlá a efektivní. Šla jsem si i pro kafíčko a mám výborný chilled brew z Café Mité, to je taky na kampusu, tam mají, já tam hrozně ráda chodím, protože tam mají fakt strašně dobrý kafe. Vždycky tam mám buď dobrý filtr, nebo teďka tady to chilled brew. Ještě vyzvedla chlebíčky, maso. Teďka jdu domů, sednu si k práci a budu pracovat a pak večer, až budeme připravovat toto maso a tak. Takže těšte se. Já se strašně těším. Já se strašně těším na to řízkobraní. Fakt doufám, že to bude jako super. A má být ale teplo, takže doufám, že tam neupečeme u toho smažení řízku.
chce barman? Tomhle bude salátek. Co nejde vyjít? Jo, tak asi tak 10krát větší. Moc chutně. Úplně. Tak jo. Medovo-hořčičný drazingos s Dijonem. To já mám rada. Počkej. Já. Lanížové bramburky jako snack. Tady saláteček. Připraven. Dressing. Připraven. A opečené tady semínka. Připravena. Luca? Připravena. Máma? Připravena. Já taky. A teta už šla domů. Luca říkala, že neví, jestli je připravena psychicky na běh. Já jsem si ještě neuvědomila, že jdem běhat, takže jdem běhat. Voní to tady teď. Voní to tady řízkama. Tak si rozsypeme. Jo, tady si rozsypeme spolu. A když tak jsou tam kupované. Dajte to. Pívečko na posilněnou. Přesně. Pojď. No tady máš. Pojď. Díky. Při práci jenom. To je těžký vás zastihnout při práci. Jo no, ty vole. To je málo pro mě. To ještě jednou. Musím obcházet. Kluci je vedro. To je náš výtvor. Jo. Dáme taste test. Taste test salátu. Nám. Medovo-hořčičný. Tady kuchařka, my to... Dobrý? Já se na tomu jetá, no? Tak mi si dám. Tady je náš největší soupeř. Máš sůl? Telecí řízek. Od pořádných řízků. Hodně dobrý. Tady jsme my. Ty chceš vidět, jak se to dělá, viď? Jak to ochutnat hlavně. Za 3/4 musíme nachystat stůl. Jo, já jdu nalit nám s Lucou nealko prosecco. Všechno lítá. No, to se rozpadá, to se musí kousnout Ochutnávka. každý. To se musí každý kousnout. Pali to, jo? Nevadí. Jaký bílej, vole.
2 kg sýra se oplatilo. Je dobrý, že je sýrovej. Ty vole. No. To je na hovno, vole. To jsou všechny dobrý ty řízky. Ale výborný. Sýro, já tam vždycky hodím ten sýr a to Ten sýr je tam brutální. Je to banger. Sýr nám to vyhraje. Je to banger. Jdeme ochutnat od soupeřů. Mamko, ty chceš taky? Už jsem ho měla. Jo? Tak, kde začneme? Od jedničky? A my jsme jednička. Koštuju řízky. Můžeme. Pojďte k nám, děcko. Já. Berte. Chcete salátek k tomu čínský? Já bych ochutnala. Dobře. Ojo. Děkujeme. Já mám plnou pusu, ale jo. Pojď, můžeme to prostě ochutnat. Ano. Taky? Já tady mám tenhle. No, kousek, no. To rozdělí. Jo. A vy máte jaký? Ale počkej, dívej, ještě, jo? Ukaž. Tohle je náš. My ho máme hezčí, dívej, jo? Jo. Máme jo hezčí, že jo? A vy máte jaký teda ten řízek? Řízek z krkovičky. Pamatuj si to. Jo, a to je ten čínský. Jo. Tak to vydrž. Dívej, jste 2, tak vám dáme velký. Ty vole. Já mám jasno. Dívej. Tak. No teda. To je takový jako... Ale to neuneseme. Dobrý den. Si to rozpůlíte. A ten je z čeho teda? Z panenky. Děkujeme. Dobrý den. Můžeme ochutnat řízeček? Poprosit jenom dát, takhle si máme vzít? Ten malej. A vy máte ty jsou... Ježiš. Dobře, děkujeme. Děkujeme. Tady řízek, jaký svět neviděl. 3 princezny, těší mě. Máme ještě k tomu teda salát a dýp, ale to tady ještě nemám Kuřecí přinešené. stripsy. Takže si dejte, samozřejmě. Tady ten mě láká. Děkujeme. Ty jo. No, Jo, určitě. ale ten dip by byl dobrý k tomu. Možná si ještě přijdem potom. Tak to můžeme ochutnat. Můžeme jenom tady. Niky, pořádný záběr. Tak ty to, zpívej se. Já ten salát tady ještě nemám holky. To nevadí. Ono je teplo. Já nechci ani boha. Co, maminko? Vadinko, tak co? Dobrý. To se nám dá ten dres. Pardon. Tak, Si nepamatuju. takže. Ty Z panenky podle mě. z A ten panenky. je taky z panenky podle mě. No, ale od koho? To nevím. Tady je ten čínský, tady Jo. je z krkovičky. No, taky ne. Ty řízek, jaký svět neviděl. Strips. No. A prostě ve sírovém těstičku. Asi jo. Sírové těstíčko. Jako všechny jsou dobrý, no. Ten je jaký? Ten je od řízek, který jsem neviděl. To je takový odzadu. Jakože upečený. To šlo i vidět. To je, jo. Jako, no, dobrý samozřejmě. Jako, asi nebudeme mít špatný řízek, ale... tak ten strips. Tady to je k tomu ten dip. Dobrý. Taky, ale jakože... Ale jako dobrý kuřecí řízek. Dobrý. Mňam. Šarnatý, ale není pikantní, tam byla ani pikantní. Jo? Aha, tak to není, jo? Já si všim na ten... Jo. Já mám moc ráda to těstíčko. Chutná, já mám ráda kuřecí. Jo, ale víš, ten...
Teď tady ten je... Panenky. Jo. Nějaký. Jeden zná. Já nemám, ale já to vidím, že tohle nemám, ne? A můžete dělat kardio. My musíme dělat silový trénink. My starší ženy musíme dělat silový trénink. My taky děláme silový Já vím, ale jako u starších je to úplně jako... Tak ještě ten nás. Jo. No, já miluju tady ty. Jo. No, za mě vyhrává telecí. Tam je fakt lepší, no. To si dalo říkat. Jo, teleci je fakt nejlepší, no. Akorát máme lepší. Jo. Tak. A pojďme tam pomoct. Musíš ochutnat. Já si půjdu, mám taky lísteček. Jako, za nás teda vede bracha. Jo. Fakt. Mě pak chutná jako náš. Jo. A ten je moc dobrý, no. Ten je hodně vypečený. Říkáš, že čínský je dobrý. Jo, všechno vlastně. Úplně. Všechno. A mě chutnaly i ty stripce, já mám ráda překuřecí, no. Tak jo, no, tak já už to tady zapínám. Jo. My jdeme makat. To jo. Ale fakt Filda má nejlepší. No. Tam se chlastá, tam se nesmaží matka. No, už teď. Jo, paní Renata! Děkujeme! No, update. Šla jsem si pro nealko prosecco a nealko radlery, takže jsem si šla pro naše vlastní zásoby a já jsem si nezapla mikrofon na tu ochutnávku, takže asi tam dám titulky a teďka jdem na vyhlášení. Tak jsem zvědavá. Byl to masakr, za 2 hodiny jsme měli vyprodáno, nebo vyprodáno. Za 2 hodiny jsme měli všechny řízky. Furt. Smrdím jako řízek, ale co už. My máme vlastní partu s Lucou, party s Lucou, ale my to umíme i bez toho. Jak se hodí zástěry. Ale hodnej. To jsme my. Tak jsi šťastná? Jsem moc šťastná, ale nevyhrali jsme. Jsem trošku smutná. Já vím, já taky. A to nevadí. Hezký. Tak jo, hlásíme se lehce smutné, ale už máme po vyhlášení. Luco, jaký máš pocity z toho celého dne tady? Vlastně to bylo docela v pohodě, jakože nebyla jsem nějaká výstresu nebo tak, ale jak Nikča říká, jsme trošku smutný, protože jsme byli pátí. 5 z 9, což jako není to první polovina vlastně. No, není, já jsem si taky říkala, jo, ne, není to první. Ale jako jinak mě to bavilo, jo, bylo to jako zábava, ale to počasí bylo strašný vedro. No. Takže jako hodnotím to pozitivně, je to jako podle mě pro ty, co přijdou, tak je to úplně super akce. Mně to přijde fakt, že to mamča přijela, byla to jakože taková nadšená z toho, protože já jsem teda nikde neviděla řízkou braň. Já taky ne. Takže doražte příští rok. Ano, příští rok, teda pokud to moje mamka bude mít. My tady budeme, to nevím. Pokud moje mamča na to bude mít nervy a bude to pořádat i další rok, nebo Borodské ženy, tak doražte a já tady ukonču tenhle vlog. Doufám, že to bylo zábavný. No a teď to mám nacvičený, jo. Like, odběr, koment a sdílet to můžete. Budu strašně ráda. Ano, sdílet, ne, like, odběr. Aha, sorry, pardon. Ale subscribe ještě jednou. Ano. Tak jo, pa. Zdravím. Nelko, prosím.